Chtěl jsem požádat pana kardinála, jestli by naší salonní rychloť do dalších let nepožehnal. Děkuji. Na přímluvu svatého Jana Nepomuckého a našich národních svědců Václava Ludmily, ať pán žehná lodi, která nese jméno našeho nejznámějšího národního svědce, ať žehná také těm, kteří provozují tuto plavbu po Vltavě a okolí, ať také žehná i mému kolegovi sedmdesátníkovi, panu kapitánovi. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.